To je tak krásně, když na tom čeledu tak sněží. Dívej se, blíží se Vánoce, dárky, štěstí, pohoda. Co na to říkáš? No, zima. Už máš vánoční stromeček? Vánoční stromeček? O tom jsem právě přemýšlel. No, zrovna tu pro tebe jeden mám. Fakt? Přicházíme k vám, míru. Jak jsi to udělal? Já nic, to samo.